Jsem tetovaný šéf. Věřím, že aby člověk udělal skvělé jídlo, stačí se držet jen pár zásad. Hlavní je mít ostrý nůž. Znát surovinu, se kterou pracuje, a uvědomit si, že vaření není jaderná fyzika. Proto výmluvy typu, že není dost času, do kuchyně nikdy nepatří. Čau lidi. Dneska si uděláme dvě varianty téhož. Naprosto exkluzivní snídaňový pokrm, a to vejce Benedikt a varianta bez masa vejce Florentín. Co je hezčí? Tak jdeme na to. Začnu tím, že si připravím základ, což je chleba. Ukrojím si dva plátky. Jo, takovýhle budou stačit, aby mi na tom hezky sedělo pošírovaný vajíčko na obou. Dám si tady vařit vodu. Zapnu ještě náš hlavní hořák. Chleba si rovnou opeču, ať to mám z krku. Tak, tady na tý pánvi potom budu připravovat ještě i špenát. Můžu použít tu samou, samozřejmě. Když máte tady ten dospělácký špenát, je potřeba z něj odkrojit stonky, protože jsou tuší. Kdybyste měli baby špenát, tak se s tím nemusíte zabývat. Takže odkrájím z pár lístků. Nebo stačí odtrhnout. Přitom samozřejmě furt kontrolu chleba, ať se mi nepřipálí. To se stává poměrně často. Tak, penát mám tady připravený. Budu dělat holandskou omáčku, na kterou potřebuju rozpuštěný máslo, který budu vešlehávat do másla. A máslo si musím vzít. Vešlehávat, to je divný slovo. Zašlehávat do másla, to je lepší. Tak, a tady v tom roztomilém rendlíčku si ho rozpustím. Lepší ho mít nějakou zásobu, trošku s rezervou, protože ty žloutky ho pojmou poměrně velké množství. Dobrý, chleba už bude. Jo, máslo se mi pomalu rozpouští. Tady mám jenom vodu a budu dělat holandskou omáčku na vodní lázni. To znamená, že budu potřebovat mísu, která přijde nahoru, do ní patří žloutky, ty nejdřív vyšlehám do pěny a pak tam budu lejt to rozpuštěné máslo. Ale to udělám až potom, co chleba bude připravený, protože hlídat už tři plotny zároveň by mohlo být trošku komplikovaný. Tak, chleba bych považoval za připravený. Pánev nechám trochu schladnout a hned na ní můžu začít připravovat špenát. Mám tady krásný prošuto a já si ho jenom trošku prohřeju na té pánvi. Ono by mohlo pustit trochu tuku a na něm potom můžu opéct špenát. Tak, to prošuto nechci nějak extra opéct. Jenom takhle prohřát. Ono mi změkne a bude se líp jíst. Tak. A rovnou můžu špenát. Dám si k němu ještě trošku česneku. Nejdřív ho voloupá, takže si do něj bouchnu takhle přes nůž. Tím se mi uvolní ta slupka dost. Vyloupnu. A jenom pár plátků. Trochu oleje, česnek a dodělám špenát. Ten česnek už potom nepoužiju, on je v té pánvi jenom proto, aby mi ten špenát navonil. Takhle ho mám připravený. Tak, a česnek už udělal, co musel, takže ho nepotřebujeme dál. Tak část přípravy už máme hotovou, já počkám, až se mi rozpustí máslo a můžeme si zatím říct něco o vejcích Benedikt. Vejce Benedikt jsou úžasně tvárné jídlo. My používáme náš chleba český, ale úplně původně se používá anglický muffin.
i když to jídlo pochází z Ameriky, jeden z příběhů je ten, že na konci 19. století si burzovní makléř, jehož příjmení bylo právě Benedikt, tady tu kombinaci holandský omáčky, uzeniny a pošídovaného vajíčka objednal na ochromující kocovinu a tím se to jídlo stalo slavným a potom se začalo vařit po celém světě. Další verze zase vypráví, že se ten název váže k benediktínským mnichům, čemuž teda osobně moc nevěřím, ta první verze mi přijde o dost pravděpodobnější. A ještě, jak jsem zmiňoval tu uzeninu, my používáme prosciutto crudo, ale dá se použít v podstatě jakákoliv kvalitní uzenina, ať prosciutto cotto, jako vařená šunka, nebo i dobrá kvalitní česká šunka, je to jenom na vás. Právě to je taková obměna, kterou si do toho každý může dát. A samozřejmě ta se dá potom zaměnit za špenát, jako používáme my, v případě, že tam nechcete mít žádný maso. No tak řekl bych dost řečí a jdem to dodělat. Tak, co nám zbývá? Jasně, tady mám přepuštěné máslo a já z něj potřebuju oddělit tu bílkovinu. Takže ideálním způsobem si vezmu stejný další roztomilý kastrůlek a cedník a předsedím ho. Ta bílkovina by mi měla zůstat v tom cedníku. Což se přesně děje. Aspoň z větší části, což nám úplně stačí. Máslo připravené. Teďka vrátím náš kastrůlek na oheň a tady do té misky si potřebuji rozbít pár žloutků. Oddělím bílky žloutky. Dělám to furt způsobem, jako to dělávala babička, ze skořápky do skořápky. Ale samozřejmě ještě praktičtější je tady ta varianta, kdy si vajíčko rozklepnete a přes ruku se zbavíte bílku. Je to o něco rychlejší a preciznější. Ale máte potom celý ruce od bílků, že jo. Rovnou k těm žloutkům přidám trošku octa. Rozmíchám si je mimo plamen. Ten si stáhnu. A začnu je míchat. Tady je podstatný hlídat, aby se ty žloutky nezačaly srážet a abych neudělal míchaný vajíčka místo holandské omáčky. A teď musím míchat, dokud se nezvětší na objemu a nevznikne taková pěna, řekněme. Když dělám takhle malé množství, tak je to v pohodě. Ale při přípravě většího už je to docela oprus, upřímně řečeno. Existují teda kuchyňský roboti, který to udělají za vás, ale přeci jenom lepší je to dělat v ruce, aspoň dokud člověk si není jistý, že to úplně ovládá. Pak už to může nechat na strojích. Miska začíná být horká, tak si radši vemu útěrku, ať se úplně nespálím, a taky ať se mi s ní líp manipuluje. Vždycky pro jistotu můžu stáhnout, míchat chvilku vedle a zase vrátit na plamen. Tak zamezím tomu případnému vysrážení. Jo, už vidíte, jak ty vajíčka postupně trošku nabývají na objemu. Začínají pěnit. Dalo by se říct, že já ty vajíčka potřebuju dostat do podoby holandské omáčky ještě dřív, než tam začnu předávat to máslo. To je docela dobrý si pamatovat, až to budete připravovat. A samozřejmě potřebujete pořádnou metličku, která je celkem pevná. Už začaly houstnout. A já přidám trošičku másla zatím. A ten proces opakuju, dokud tam to máslo nenaleju všechno. Já udělám to, že si vypnu plamen a budu používat už jenom zbytkový teplo. Musím počítat s tím, že ještě budu dochucovat solí, pepřem, citrónem. To znamená, že ji potřebuji trošičku hustší, než bude výsledek, protože ten citron zase zředí. Tak, s tím bych byl pro teď spokojený a dodělám si ji, až budu mít hotový pošírovaný vajíčka. Nechám ji takhle někde
někde v teple a použiju ten samý rendlík na pošírování vajec. Takže si musím dojít pro vodu. Tak, teďka jenom musí začít vařit voda, respektive potřebuji těsně pod bodem varu. A protože vajec není nikdy dost, tak tady mám ještě dvě poslední na pošíráky. Ideálně vyklepnou do mističky. Do vody přidám ocet. Roztočím v ní vír. Do jeho středu spustím vajíčko. Tak a tou žící si takhle pomůžu a zavobalím. Takhle si ho v té vodě hlídám. Jakmile se zabalí, tak půjdu druhý. Stejný proces. Teďka bych nechtěla, aby se mi ty dvě vajíčka spojily do jednoho, samozřejmě. Takže se to jednoduše musím ohlídat. Nikdo jiný to za mě neudělá. No, vypadá to, že se nám povedou. Celý ten proces by neměl zabrat víc než takový 3 minuty. A připravím si tady nějaký papír, kuchyňskou utěrku, na kterou ty vajíčka potom položím, abych odsál tu přebytečnou vodu. Tak, zatím, než se vajíčka dodělají, tak už si můžu připravit servírování. 2 snídaně, 2 malé talířky. Na každý příjem chleba. Chleby trošku pokapu oliváčem. Na jeden přijde špenát. Na druhý prosciutto. Promíchám si naší holandskou. Jasně, furt v pohodě. A můžu si ji klidně takhle nahřát nad parou z toho hrnce. A jdeme na to. Jo, teďka vidím, že ty vajíčka hezky držej tvar. Žloutek je vevnitř pořád měkej. Tady si je odložím. Opatrně. Tady teďka vidět, jestli to bude vidět, že malinko někde praská, ale dobrý. Dobrý. S největší opatrností je nadělím na chleby. A poslední část. Dochutím holandskou. Takže citron. Trochu citronový šťávy dovnitř. Nesolil jsem, pokud si dobře pamatuju. Takže sůl. Promíchám ještě do tepla. Takže ještě trochu citrónu. Dobrý. A teď přijde ten krásný moment. Takhle navrch. 2 hezký žíce, je fajn, když dám té omáčky dost. Pepře. A něco zeleného. Máme tady pažitku. A
se úplně klasicky se používá estragon. A na obojí. A chvilka pravdy, jestli jsou vajíčka dobře udělaný. Můžeme si vybrat jenom jedno, jedno necháme v celku. Povedlo se. Tak jo, jsme hotoví. Dobrou chuť.